den, vítám vás dnes po 36. na naší veřejné soutěži v Brněnci. Jsem rád, že se nás teda sešlo. Jsme vždycky, co jsme očekávali, to bude tady také hodně. Musím poděkovat naší obci, která vlastně nás podporuje a pomůže nám to, co tady, vlastně můžeme být, tady tu soutěž opravdu po 36. Můžeme udělat vlastně to, co máme všichni do lépe. Představil to naše sdružení. Takže o co nám jde? Máme takovou ideu zprostředkovávat především dnešní mladé generaci pozitivní vzory a morální odkaz československých válečných lesů hrdinů, kteří bojovali za naši svobodu. Granáty vybuchují kolem nás a pod námi, palba je zuřivější. Nejsou však ještě zastřílení. V tom, jako by mi vnitřní hlas řekl, podívej se také nahoru, nejen dolů, odkud se střílí. Obracím zrak vzhůru, leč právě v tom okamžiku se proti mně řítí dvoumotorový rychlý letoun. Útočí přímo, je to MH-110. Němec útočí asi ze 30 stupňů zpředu. Teď pracují mozek i ruce současně. Střílec, jsme napadení. Volám do interkomunikace. Telefon, kterým jsou všichni členové spojení. Současně nakláním a točím letoun ruce proti útočníku. Pozdě, spustil svoji dávku dříve, než já mohl zahájit únik. Jsme zasaženi. Zdá se mi, že musíme každou chvíli srazit, ale v tu chvíli je moje pozornost soustředěna jen na možnost úniku či lepší polohy na palbu. Volání našeho zadního střelce. Dostali jsme to pořádně, nemohu ani otáčet, ani střílet z věže. Máme pravděpodobně prostřílené hydraulické potrubí. Dramatický okamžik, který kulíčím, netrval déle než několik vteřin a již na nás útočí druhý Němec. Tentokrát je zprava a zezadu. Po prvním útoku nemůžeme zezadu střílet, vybral si tedy nejlepší příležitost. Pomoc, musíme se z toho dostat ven za každou cenu, volám na spolupilota. Němcův kulomet spustil. Podle svítících střel vidím, že nás musí zasáhnout. Pokouším se o další únik. Daří se jen z polovice, několik zásahů máme v pravém křídle. Přednáška doktora Pavla Petra o Augustinu Charvátovi, což byl významný letec první republiky. Byl tedy o 10 let mladší, ročník 1893, a budeme mít tady letos té výročí narození. Tady máte nějaký ten úvodní slide. Tohle to, jak existuje, uvidíte na konci, existuje oficiální kontaktní fotografie Augustina Charváta jako úvodníka letectva. Že opravdu ten hřebečský hřeben, předěl mezi Čechami a Moravou, byl považován za místo s velmi ošklivým počasím, s jeho změnami, ale si tvrdili, že jsou tam takzvané dušné díry a podobně. Jdeme pustit nebo položit květinu k tomu pomníku, kde nás doprovodí tady naši přátelé. Vojenský, všechno dočíva svítavy. V obědě budou mít představení svého klubu. Jsme se zde tady za účelem uctění památky 4 vojáků Československé armády, kteří zde padli v boji tady v pohnutých Dřinových dnech roku 1938.
kdy tahle ta oblast původně nespadla do německého záboru, nicméně headlinovci svitavští se rozhodli po nějaké konzultaci s Berlínem to dobit a 31. října podnikli na tady Moravskou chrastovou útok. V Lidovém domě byly tehdy ubytovány nějaké pěšní jednotky, nevím, to všechno z hlavy a zkrátka v té nastalé řeži tedy padli 4 československí vojáci, další byli zajatí, zranění a padl také tedy jeden ten headlinovec. Po válce potom byl postaven tenhle ten pomníček, no a my jako členové klubu vlastníkových modlářů Brněnec určitých tady vlasteneckých pohnutek chceme tuto památku připomínat, obzvláště letos, když je vlastně 75. výročí. Gracias.